Hello there, tady Hanes Lord z Domedu.cz, tady vítám vás u dnešního videa. Dnes to moje video opět stylu co se dělo minulý týden? A nebo přesně řečeno, proč teďka dlouho nevyšlo žádné video? Přesně řečeno, ten jeden týden. Důvodem je to, že se mi toho za poslední týden nahromadilo až moc. Protože všichni po mně něco chtěli, já jsem po nich něco chtěl. Byla práce na mojí hře, jak jsem již říkal. Tak též tady byla spoustu možností, co dělat, do čeho se připojit a nebo taky co získat. Příkladem je třeba War Thunder, s kterým jsem strávil třeba poslední 3 dny, aby jsem získal War Thunder takzvaný Battle Pass. Když jsem se naštěstí na konci koupil, což bylo včera, takže poslední video, co nám vyšlo, je záznam ze streamu, což je super, to mě baví. A je dobrý, že baví vás, jako chodí na to docela dost lidí. Ale co je hlavní, na co já teďka budu nad čím já chci teďka pokračovat, že nebude to ten Minecraft kvůli to, jak tam jdeme na to, jak tam stavíme tu naši vesnici a snažíme se ji prostě vylepšit a tak dále, že jsme dělali ten hrad. To není naše hlavní priorita. Mojí prioritou, co je vidět v tomto týdnu, ještě je čtvrtek. Ano, natáčím to ve čtvrtek, ne v pondělí. Buď dneska, nebo zítra vyjdou nové Heresy o dobroty. Nové Heresy o dobroty. Budou kratší než ty předchozí, protože jsem toho tentokrát moc netočil. Aha, oni měli 2 minuty, dobře. Tak budou nějak podobně, kolem těch 2-3 minut. Plus vyjde ještě pokračování jedné ze sérií, co mi navrhnul kamarád Melon ve Spece, který ho znáte moc dobře. A to je obdobení série Technika druhé světové války. Já se omlouvám, že zase zívo jako vždycky, když natáčím video, protože je 7 hodin 43 minut ráno, kdy toto natáčím. Ano, natáčím to tak brzo ráno. Proč? Za A. Nemůžu spát. Za B. Proč? Kurva ne. A to by bylo asi všechno, co bude ještě v posledním tomto týdnu. No maximálně ještě v sobotu bude nějaký stream, což by bylo taky super. Ale to samozřejmě vy se dozvíte jako vždycky v ten den, co bude ten stream. Pátek rozhodně ne. Pátek rozhodně ne, to se nestihne. Možná ještě vyjde nějaké video s Army, protože jsme si s Antrem zase nainstaloval Armu. Takže možná vyjde nějaký, buď krátký nebo delší video, to už to uvidí. A nebo nějaká kompilace, nebo spíš bychom mohli udělat tak testujem Adony, jak na tím přeleží. To zní špatný jako nápad. Dobře, takže jo, to byl Hrycerus, záměr Hrycerus a uvidíme se u další produkce.